Výpravu do Českého ráje zahájíme na krásné vyhlídce. Protože dnešní trasa bude poměrně náročná, začneme vydatnou svačinkou. Uprostřed parného léta se osvěžíme ve studeném průchodu. Museli jsme se zahřát během. Je tam zima? Hrozná. Kolik je tam stupňů? Asi 10. Studený průchod je skalní puklina v příhrazských skalách. Český ráj tvoří několik skalních měst a je to také chráněná krajinná oblast. Jedním z nejnavštěvovanějších míst jsou Drábské Světničky. Ve 13. století tu stál dřevěný hrad, ze kterého se zachovaly místnosti vytesané do pískovce. Užijeme si další krásnou vyhlídku a teď se musíme kousek vrátit, protože krátký úsek mezi skalami je jen pro pěší. V Píčově statku se hospodařilo od roku 1554 do roku 1954, kdy komunisté označili poslední majitele za kulaky a ze statku je vyhnali. Cesta po červené značce je sjízdná jen částečně. A už zase jedeme. Příhrazskými skalami vede naučná stezka. Dozvíme se třeba, která skalní města tvoří Český ráj. Suché skály, Prachovské skály, Apolena, Příhrazské skály, Hruboskalsko, Údolí Plakánek, Klokočské skály, Besedické skály. Dál budeme pokračovat stále po červené až k valečovským skalním světničkám. Ve skalních bytech bydlela místní chudina až do roku 1892. Dnes v nich přespávají trampové. Hrad Valečov byl původně dřevěný, jako Drábské Světničky. Servus. Servus. V 16. století byl dostavěn kamenný palác. Teď pojedeme po zelené směrem na Branžeš. Následuje romantická cesta mezi pískovcovými skalami podél říčky Kněžmostky kolem mokřadů k Drhlenskému rybníku, kde se můžete vykoupat. Z rozhledny Čížovka, dokončené v roce 2017 a která byla vyhlášena rozhlednou roku, vidíme Bezděs, Trosky a pak taky skalní defilé příhrazských skal na konci naší cesty. A teď nás čeká krásný sjezd a taky zmrzlina. Domácí a nejlepší široko daleko. V Srbsku prodávají 7 druhů domácí zmrzliny. Sice jsme si trochu zajeli, ale stálo to za to. Dříve tu žili zemědělci, ale půda je tu písčitá, chudá a pole brzy přestala plodit. Dnes je Srbsko stejně jako okolní vesnice zaměřeno na rekreaci. Vrátíme se na červenou značku, nazvanou Zlatá stezka Českého ráje, a pojedeme navštívit další hrad, Kost. V údolí před hradem jsou pozůstatky bývalého panského dvora. Z něj se zachovaly jen 3 zděné pilíře. Gotický hrad založil ve 14. století Benesius de Costi, což si Češi přeložili jako Beneš z kosti. Tak holky, servus. Servus. A od té doby se hrad s donžonem, tedy obranou věží obytnou, nazývá Kost. V údolí říčky Klenice jsou 2 cesty. My jsme zvolili tu náročnější, přímo pod skalami, ale cykloturisté obvykle jezdí po pohodlnější pěšince přímo středem údolí po louce. Obvykle tu bývá značný provoz, stejně jako v celém Českém ráji, a pokud můžete, přijeďte sem raději ve všední den. Kdybychom teď jeli až na Trosky, měl by celý okruh 80 kilometrů. Proto si cestu trochu zkrátíme a na Trosky pojedeme příště.
údolí Žehrovky jsou chráněné mokřady. Žijí tu raci, škeble, konipas i ledňáček. Ve Skokovech byly rašelinné lázně, které založila proslulá místní léčitelka Klotilda Hopeová, zvaná Skokovská bába. Říkalo se, jestliže Skokovská bába nic nezmůže, jen hrobníkova lopata pomůže. Lázně zanikly po válce. Po trochu drsnější neznačené cestě se teď vydáme vzhůru mezi skalami. A když docházejí síly, pomůže písnička. Co bychom se báli na Prachovské skály, sudlaj, dá do českého ráje, cesta ta nejedná je. Když je Majda naštvaná, zpívá naschvál falešně. Naštěstí to spravila zmrzka v Srbsku. Kudy dál? No zase po červené. Tady jsme udělali osudovou chybu. Místo po modré jsme se rozhodli pokračovat po červené. Cesta dolů byla drsná, ale to jsme ještě netušili, co nás čeká při stoupání z Příhraz na Staré hrady. Ale stále jsme si říkali, že když už jsme vystoupali tak vysoko, tak se přece nebudeme vracet. Náladu nezlepšily ani krásné vyhlídky. Už mi lezou na nervy ty skály. Tlačím, to dá. Tak tohle je konečná. Musíme zpátky do údolí. Cesta z Příhraz spodem po okraji lesa byla hezká, ale na konci nás zase čekalo drsné stoupání. Tudy ne, přátelé. Nakonec jsme našli tu správnou cestu. Z rozcestí Hinčta po modré na krásnou vyhlídku. A příště zase do ráje. Servus. Servus.